Co tu zase hrajeme? Tak dneska budeme hrát hru jménem FNAF 1 Remake. A nechce se mi to hrát. OK. Už to je. Takže doufám, že to bude fungovat. To budu muset extrahovat ještě. Nebo? Jo. Tak doufám, že mě to zase neudělá žádnou kokocinu. Co to je? Ne. But you don't really care about it, do you? It's been 10 years since you first had the pleasure of experiencing our wonderful story. This story, it brings you good memories, right? But you are bored. All we've ever wanted is a fresh perspective, and I can give it to you. The sands of time shift, and writing before you. You grow older. Your vessels gradually break down. But our story fills you with a glimmer of sweet remembrance. Beautiful, wonderful, amazing, disgusting nostalgia. I tell you, that stuff is like a genie in a bottle nowadays. But history will always come back around, and you won't accept that. Your rapt perspective fills your brain. Memories of good times, bad times, innocent times, and so you've come crawling back. You want to be young again. Everyone does, right? And do you want to be young one more time? I will give you that privilege. I will give you the gift of living through our history. But better, I can already hear you now. You think you could improve upon perfection. Perish that thought. But you don't know. Come! Tohle vypnu, já to chci vidět jenom jako já to nemůžu. Jestli nemůžu pohnout. Aha. My very own freak show, so? And you have front row seats. Now why don't you take us? No tak ty už to fakt nepřečtu. Fuj, kámo. Já to nechci rád. Tak uvidíme prostě, no. Počkej, dá se to stěží. Fuj, kámo. Tak asi začínáme, jako tohle se mi nechce hrát taky tak nevím, co mě může jiného potkat. Cože? Proč to? Kámo, co to je, vole? Co to je? Kámo, ty musíš potáhnout spray. A jo, fakt. Počkej, a to jako ty mi nic ani neukážeš, co mám dělat, vole? Tak díky, to mi fakt pomohlo, vole. Jo, Bonnie tam není, Bonnie ho není. To je Bonnie! Ne. Já to nechci rád. Čau, kámo! Ty se mi nelíbíš. Aha, tu je Pavr. No tak to je špatný, to je velký špatný, no. No. On už tu není další. Já vím, že tu bude. Já hlavně, kámo, se bojím toho, že já jsem viděl v těch videích, že on mi tam borec může vzít normálně, kámo, rukou to a potom to nemůžu dát dolů. Takže... Kde je frajer? Vypadni!
Dobré, všichni tam jsou naštěstí. Ona ta čika asi byla kámo někde pryč, nebo já nevím. Ale furt kámo to je úplně hnusný, co to je? On se zdrhl, to si děláš srandu. Kámo, jak se ti to povede? Tak rychle, frajere. Tak testuju. Já nevím, já na tom nejsem asi úplně nejlíp s tím pavrem, jako. Já jsem myslel, že jsem sešel Foxyho, kámo. O, čau. Tak ty se mi pěkně nelíbíš, tak ti řeknu jenom tak. Tam stojí jako badass, kámo. Hej. Stihnu to, kámo, s tím pavrem? Já nevím. Fuj, kámo. Tak ten vypadá jinak hnusně, kámo. Kámo. Dobré. Už jako můžeš, neříkám nic. Bonnie. Proč ta muzika přestala? Proč ta hudba přestala? Kámo, to nebude dlouhé video, zase to očekávám. Kámo, já to nestihnu, počkej, čum na můj power. Nebo jako možná jo, jako je tam větší šance, že to stihnu, ale furt. To ti dávají docela málo na to, jakože to máš být takhle. Ale tak když trvá tak dlouho, aby odešli ti borci. Prostě dělej, kámo, už jako můžeš, ale. Kámo, já každá věc, kámo, tak zní, jako kdyby to byl, vole, Foxy. Kámo, dělej! No, on si ani nezautočí, vole, já to cítím. Ne. Kámo. Dobré, to už jsme vyhráli. GG's. Kámo, ale furt to bylo dost hnusné, jako a i tohle. Co? Proč to vracíš? Aha. To super, volem. I'm not done with you. Kámo, ne. Já jsem myslel, kámo, že si zahrajem normální virusové FNAFko jako tohle, ale kámo, vole. This is so much fun, isn't it? No, zatím to bylo docela. Someone else might join tonight. They don't like being watched. Look at it on its camera. Use the shock if they get too far. Do note it will drain some of your battery. If you hear their jingle, look on your office. If you see it, click it. Have fun. Co zamlel, kámo, frajer? Aha, takže to bude asi ten Foxy. Jestli chápu správně. On už se někdo pohnul. Jo, Bonnie. No, proč ten Bonnie teď, kámo, je vždycky ten začáteční? To by mě zajímalo. Proč to není třeba Čika nebo někdo? Co to bylo? Kámo, viděli jste ten obličej? Já vám to potom sedituju, abyste to viděli, ale viděli jste to, kámo? Tam byl takový obličej. Jak se pohnu? Fuj, kámo, to je hnusné. Já nevím někoho, kdo by tohle dobrovolně hrál jako... Ne na YouTube, aby to dal, chápeš? Že tu frajer, kámo, ten se jak rychle hýbe.
Kámo, baví tě to? Bracho, baví tě to? Vypadá to, že jo, ale mě ne. Stopy. Co je za zvuk? Vypadni! Aha, ty to nemusíš jenom... Co to bylo? Kámo, kdo to běžel? Kámo, co to... Kdo to běžel? Kámo, to bylo hnusný. Ale já ten flash dneska asi vůbec jako nevyužiju ani v téhle noci. Mám takový pocit. Aha. Abych měl méně zůstat na té kameře, kámo. Jde. Tak to je nějaký rychlý, ne? Nepřijde? Není to nějaký rychlý. Kámo, já musím šetřit na Pavlu trochu. Okay. Jinak než mi budete říkat... To je čika, ne? Jo, to je čika. Než mi budete říkat, že jsem špatný, já FNAFko nehraju, takže... Jen... Co to je, kámo? Tak ještě jednu noc? Sorry, jo, mamka, ale nevadí. Já na něj sáněš. Fuj! To je sráč. Jo, tak to udělal frajer. Ona i naposledy udělal... Kde je ten Bonino, vole? Kámo! Tak jsem ten flash jednou využil, no. Ale zatím dost kvalitní hra, zatím mě to dost baví, jako. Jděte do prdele, kámo. Dobré. Ta čika tam asi ještě tak rychle neodejde. Co? Jo, je tam. Dobré. Kámo, 19%, já fakt musím hrát víc eko, kámo, protože já jsem to právě skoro nedal. Dobré. Jdi do prdele. Dobré, GG. Kámo, to byla druhá noc, proč kámo, já jsem ještě nezabil, jako já se divím, já jsem myslel, že jsem dost horší. A hlavně kámo, oni vždycky tyhle FNAFka, kámo, tak mají nějakého potom, vole, nějakého hlavního borca, který je úplně OP, kámo. No, to jsem mě dal na nulu, ten sráč, kámo.
Want to try again? Ano. I když, jako jo, tak proč ne, že jo, proč ne? Kámo, Night Free congrats. Hele, kámo, lidičky, já se omlouvám, ale tohle bude všechno pro tohle video, protože tahle hra mě dala dost mentálního vole stavu, který se mi úplně nelíbí. A už se mi to nechce hrát, protože kámo, budu zase editovat úplně hodinu. Ale udělám další díl zítra nebo dneska a ten bude takový zábavnější, tak prozatím se měj hezky a čau.